my máme poštíku místo pachní, že? Nám bude v té rodině veselo. Na třetím místě Vojtěch Kamrádek. Pojď. Pěkně, Vojto. Druhé místo v kategorii juniorů Mikuláš Vojtěšek, skóre 76 a 77, 153 celkově. No a možná zůstanou, uvidím, jak bude hrát ten Varej. Tak ten Varej vyhrál. Tadeáš Boringer, první místo. 76, 73, 149, dohromady. Tak, děcka, pojďte se vyfotit.